utíká, kdo utíká, kam utíká? Čas utíká, no to vím, že čas utíká. Čas utíká každému a Bohu díky každému stejně. Páni, to je ksicht. No jo, kamaráde, s tím už nic neuděláš. Honzu v pohádce už hrát nebudeš. A milovníka jedině Bororu. A čas, kamaráde, čas je blbec. A s žádným blbcem se nikdy nedomluvíš. Takhle na sebe čumím už 33 let. To by mě měli aspoň herecky upřiděvat. Ono to bude možná víc. Když mě bylo 6, tak si v naší obci cukrář vzpomněl, že tam kdysi existoval ochotnický spolek a on se rozhodl, že by ho rád ke slávě své a samozřejmě ke slávě obce obnovil. A protože nemohl ukecat dospělí, ukecal děti a hráli jsme tenkrát Lucernu. Já dal Kláska. Kláry nebyl tak dlouhý jako já. Takže když jsem ho schovával pod kabát, tak to vypadalo, že mám 3 nohy. Klásková byla skvělá a já hrál duší i tělem, teda spíš tělem. Ale hrál jsem. Klásek jako víno, no jenže tím to začalo. Pak už jsem chtěl hrát a pořád hrát. Pak přišel princ Radován, princezna se zlatou hvězdou na čele. To bylo dílko. A vlásky, No a pak to začalo být vážně. Na gimplu Trojani. Pan režisér, světla, sály, zájezdy a potlesk. Potlesk, ten s váma udělá psí kusy. Jo? 33 let. A mně to připadá, jako když jsem včera nosil štouhle v našich kuriantech. Stejně mi to připadá trošičku nespravedlivý. Časově, helejte, třeba! Ať falešně znáš kosky hrát. Čilotku skvělý prodáváš, zej lhát a křivě přísahatí, všetířů olej se smaž. Padělej vinci, špatně máš, či rubičem pod sakramenským, kam děje se, co vyděláš. Všechno je do putyk a ženský. No, Bion, teď cítím, co chtěl říct. A když jsem to tenkrát říkal, cítil jsem prdlajs, a nebo aspoň hodně málo. Jo, když mě bylo 25, hrál jsem hrušku ve Vojnarce, 70-letýho, ten byl... Mohl bych dneska hrát Václava doma na záchodě, možná. Jo, jenže to není moje vina. To je vina těch, co ty hry píšou. Podívejte se, mohl bych já jako kluk říkat to, co říkal Hamlet jako kluk? Nemohl. Taky nejsem žádný Hamlet, že jo? Jo. Těch rolí, co jsem chtěl hrát a nemohl. No, oni zase jiní chtěli hrát to, co jsem hrál já, a nemohli, takže bylo to zase tak úplně nespravedlivý. Nebylo. Ty fousy bych měl sundat, říká pan režisér. Pan herec má mít fousy. No, jenže já to dělám z lásky, to je zadarmo, a jak některý lidi říkají, z blbosti, a ne pro obživu. Pokud ovšem obživou myslíme to, co vypijeme a sníme. Já nevím, jak je získat nebo ztratit. Jak si jen udržet to málo, co mám? Protože my teď máme tak malé království, že moje žena, když se ráda podívá z okna, vidí všude kolem sebe cizinu. Ráno si vyjede na koni, když se vrátí a říkám, kde jsi byla, objela jsem vlast. Říkáš, že majetek přináší trable. Že člověku má stačit to málo, co má, co mu stačí k obživě. Pokud ovšem obživou myslíme to, co vypijeme a sníme, ale je jiný hlad a jiná žízeň. Erbovní hrdost, rodová pícha, touha dobít žádané, obnovit, být ženou dobyvatele, být královnou skutečného království a ne trapného plácku, jak říká moje žena. Pokořit sousedy a z jejich živobytí vylepšit svoje život. Zkrátka, dobře nabádá mě k výbojům. A to je podle mě obžerství a podlehání plesku. Vidíte, tak tohle se mi stává často. Já řeknu slovičko, větu, dvě a pink, mám v hlavě celou roli. Angličani tohle to hledají všecko Shakespeareovi, tam najdou všecko. My můžeme třeba Beverichovi, Hrubínovi, Horníčkovi. Jo. Jenže já jsem kecám a nebudu hotovej. A pan režisér bude řvát. Já vím, že budu mít dost času,
Ale pan režisér a maminka mají vždycky pravdu. Jo, taky nejsem pan herec jako můj milovaný drog, já bych takhle udělal smutnýma očima a sál byl můj. Nebo pan Kemr, abych přišel a řekl, pak přiletěli holupy. A bylo odehrán. Jenže tyhle ty dva asi zrovna pana režisera poslouchali. Takže kamaráde, líčí? I když se to nesmí přehánět, ono se to dneska nenosí. I když mě to mrzí, já jsem se líčil vždycky hrozně rád. Ono to tak voní tímhle. Maličko roztáhnout pusu a cuky ty cuky. No, a je to tu zas. Cupy ty cupky, cupky, cup. Jít a stát zároveň to nejde. Co se toho do člověka vejde, to je k nevíře. Amfora vína, pivo prostějovská, režná merunkovice, trochu té kořálky z jeřabin a trochu z rumenté a na to krapec žaludeční hořky. Kam pak nožičky, kam se ženete, neutečte mě. Já vám nestačí. Život je krásný. Já připadám si málem jako Bůh. Já se vznáším. Já si létám víc a víc a s takovou doletím až na měsíc. Bohem země, nechám ti tu nohy. Vždyť od té doby, co se napil, co je jako dán, je z pseudola anděl. Aeroplán. Jo, aeroplán. A čas utíká. Já to tady mám hrozně rád. A vás taky. Ono, vy tam a my tady. Ono je to nějak dohromady. Jináč to nejde. Tak stávat pseudolé, páchne to tu močí a utíká ti čas. Tak, teď ještě tohle. No, a vestičko. Dneska to není žádný brokát, my jsme žádná šlechta, to ne. Ale hlavně, že přijdou lidi a že se bude hrát. A more na ty, co nepřišli. Mor na darebáky povídá. A opakuju. Mor a neštovice a pomstu. Protože mizernost tohoto světa je taková, že i nadaný autor této hry se v té mizernosti ztrácí jako jablko mezi jablky. Neboť takový byl autorů záměr. Na tomto místě měl stát vychrtlý tanečník a omlouvat nedostatky autorových děl a slibovat vašim urozenostem nápravu v příští hře o Jindřichu Bárku. Mezitím jsem já, váš já, Sir John. Pan Jeník zvaný Pečeně měl trpělivě trčet ve vězení a čekat, uráčí-li se či neuráčí, nadanému autorovi vymyslet pro mě kloudné dobrodružství. Při ničemnosti světa, do kterého jsme se zrodili bez vlastní příčiny, od slibu k nesplnění je slepičí krok. Mohlo by se stát, že autor chtěje vyhověti moudrosti, nemohoucnosti či pošetilosti mocných, musel by se obejít bez Rafalstva. Musel by dovolit leciaké šenkýřce, aby prohlásila, že viděla Falstafa umírat, že měl nohy jako kus ledu, že blábolil, že viděl blechu na Bardolfově nose a považovali za čerta. A musel bych dovolit, aby prohlásila tu neslýchanou lež, že jsem se vzdal pití vína a ženských. Při vší slávě mé odvahy a počestnosti neskončím ve vězení. A zůstanu věčný a živý a budeme se setkávat i bez přičinění nadaných autorů. S vámi, pánové, na skledanou zrcadu. Až si budete česat štíci nebo pomádovat její zbytky, budeme se dívat z očí do očí. A s vámi vzácné dámy a slečny na skledanou ve vašich nesplněných přáních a utajených tůžbách. A ani vaše syny neopustím a budu jim vtloukat ze všech lidských zákonů zákon nejprvnější. Aby se vzdali pěti slabých břeček
já nejsem ani tak chytrej, ani tak tlustej. To se nedá myslet. Takže, ještě tohle. Aby jsme byli dokonalí. Hlavinka jako z cukru. Ne tak. Ahoj lidi, já vás mám rád a všetky. Tak ahoj.